Tady máte nádherný horský kanon ruské výroby, ráže 72 mm. Tady se můžete podívat, jak takový dělo vypadalo zezadu. Tady tímhle průzorem se frajer podíval a tady bylo takové chránění proti lehkým palným zbraním. Jo. Nevím, kolik to váží, prostě hodně. Když se podívám, tady je to vlastně napsané 624 kg, jo, takže museli mít asi i koňský povoz. Je to něco neskutečného tady ty zbraně, takže určitě jak tu budete, určitě se sem stavte, lidi, tak se mějte a